jako nestává se normálně dnes, myslím tak, že to běží takhle hladce. Jako my jsme se nesetkali s žádným problémem tedy v rámci nakladatelství, ale vůbec také ne v rámci teda tiskárnu, která nám byla doporučena, takže to proběhlo v naprostém klidu a ku podivu teda, jak si myslím, v dobré kvalitě, tak to chci, jak to říct, takže vlastně patří teď i můj dík, nejenom těch mých kolegů, nakladatelství a teď bych chtěl, a samozřejmě tiskárny to nikdo není, ale oni se chovali nesmírně korektně, slušně, laskavě a odvezli profesionální práci. A nebylo třeba nějak se zbytečně moc marně dohadovat, šlapalo. Ale teď bych chtěl říct, v čem je tady moje spolupráce na této knize jaksi specifická. Samozřejmě jsem po řadu let mé existence jsem se věnoval od roku 1955 a 50 jaksi fotografií, takhle to postupně narůstalo. Byl jsem kdysi na uměleckoprůmyslové škole v Brně, tedy škole uměleckých řemesel, posledně na FAMU. A asi jsem se špatně učil, protože mi bylo pak souzeno, abych se ty školičky zopakoval. Na tu brněnskou průmku jsem se vrátil jako pedagog do postavení mého tehdejšího pana profesora K.O. Hrubého a to se mi totéž podařilo i na FAMU. Já jsem samozřejmě díky té pedagogické činnosti musel jsem upozadit, tak zaprvé takový to, že jsem se živil fotografií, to muselo být trošku stranou a mělo to také určitý vliv, nebyl jsem zcela úplně volný na svoje osobní zájmy, jaksi ve fotografii, protože ta škola má přesné jaksi režim a je třeba docházet a tak dále. Když jsem začínal učit na střední škole, tak jsem netušil, jak se to dělá, ale nějak jsem vycítil a taky jsem viděl, jak se to dělat nemá. To bylo prostě moje východisko a chci říct, že z těch střední školy, kde jsem teda učil, pak ještě další, pak z dlouhých let, kdy jsem učil na filmové fakultě a teď ještě na Univerzitě Tomáše Bati na Fakultě mediálních komunikací v ateliéru, jaksi reklamní fotografie, tak jsem získal jako spoustu mladých kolegů fotografů nebo respektive budoucích fotografů a s ohromným jaksi vztahem. Výsledkem je tady v uvozovkách nazvali to štáb, který pracoval na té knize, tak vlastně kdysi dávno, před lety jsme se pokoušeli s iniciátorem, nevím taky s tím panem Havlem, tam to vlastně ta myšlenka té monografie jaksi započala a on byl tím hybatelem tohoto vývoje. Pak se to zlomilo potom tím, tomu zdařilýmu kousku, tomu kontaktu na nakladatelství Karolinu. A já, jak jsem svázán, takhle zapečen, jak si s těma školama nějak a se studenty, tak jsem vlastně rád a hrdý na to, že to teda je nakladatelství Karolinu, že to patří do toho ranku, odkud všichni ty moji pomocníci jsou. Ta celá spolupráce je vlastně složena z lidí, kteří byli mými studenty. V tomto případě na filmové fakultě, ale taky i ve Zlíně. A já každý se podělil. Dominantní byl samozřejmě pan Havel s panem Lávem, těm chci taky poděkovat. Ale pak tady bylo takové studio před digitální fotografií, kde byli další dva studenty, seržan Stanojevič a Jakub Uhlík, kteří se také podíleli na úpravách těch obrázků digitálních, na korekcích určitých. A takhle. A teď bych chtěl, protože už toho povídání asi bylo dost, tak chci potom tady povídání, tady bude vystoupit pan Matěj Rak, známý bytos, co je na tom hezké, dnes tady vystupuje jako koncertní majster, je to absolvent fotografie, taky můj student a tímto vlastně takhle si uzavíráme a on stále ještě fotografuje, vedle toho, že teda dnes většině majoritně teda produkuje nádhernou muziku a tak dále. Tak já děkuju všem těm mladým,
těm bývalým studentům, ale ještě mám vzadu ještě současných studentů a myslím si, že to mě obohatilo. Zejména to jsem nabral tolik těch dětí a jsem to cítil a bylo to strašně blahodárně pro mě, protože jsem jednoho chlapce 18 letého ztratil. Takže vlastně těch mých dětech, těch mých studentů jsem získal přátelé a kamarády a za to děkuji prostě životu a děkuji vám, že jste přišli se podívat na prezentaci našeho společného. Děkuji a pobavte se. My tu knížku oficiálně pokřtíme. My když jsme se začali s Pavlem bavit o tom, že musí být křest a musí být nějaké uvedení té knihy, tak jeho reakce byla naprosto jednoznačná. Moje knihy nikdo polévat nebude, takže bohužel máme zakázané teda knihu polít, tak si můžeme jenom ťuknout. Ale každopádně tohle je teda ta oficiální část. Děkuji. Jak již Pavel naznačil, tak bude následovat hudební program. Máme tady Jana Matěje Raka, dalšího z Pavlových úspěšných studentů, opět všestranný umělec a doufám taky dobrý fotograf stále. Dobrý večer, já vás tady vítám i za sebe a jsem opravdu moc rád, že si na mě pan profesor vzpomněl, protože na málo koho si ze svých studií pamatuju tak dobře jako na něj. Až jsem se tenkrát hlásil mezi umělce a nikoli reportéry. Dneska toho lituju, už jsem toho udělal. Zahraju vám několik písniček. První z nich bude taková kavárenská. Od Voskovce, Velika a Ježka. Možná ji poznáte.